V následujícím videonávodu pro vás upletu kalhotky a svetřík pro velikost 63 až 68, což odpovídá třem měsícům až půl roku dítěte. Komplet je pletený ze 100% česané merino vlny, gramáž klubka je 50 gramů, což je přibližně 87 metrů. Videonávod bude mít dva díly, kalhotky a svetřík. Silné příze Landy Nord Dolly Maxi jsou vyrobené z extra jemného merina. Na velikost 3 až 6 měsíců si naberu 36 plus 1 oko. Navíc, takže 37. Pružný lém pletu na kruhových jehlicích číslo 3. Třicet sedm oček si rozdělím na půl. Teď si nohavičku spojím v kruh. Jedno oko sejmu. Přesunu ho na vedlejší jehlici. Vytáhnu druhou a druhé očko na první jehlici přetáhnu přes to první a tím se mi práce spojí do kruhu. Tohleto očko budu počítat jako první očko. Protože pletu lém vzorem hladce obratce, tak budu tady pokračovat obratce. Obratce budu plést klasicky. A hladce si budu v tomto případě plést takto. Ale vy si jej můžete plést tak, jak budete sami chtít. Obratce a hladce. Obratce a hladce. Obratce. A budu plést pružný lem do výšky 6 cm. Mám upleteno 6 cm pružného lemu. Teď si vezmu jehlice číslo 4 a budu přidávat 8 oček rovnoměrně.
a pletu hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, tady si přidám jedno očko. První, jedna, dvě, tři, čtyři, přidám si druhé očko. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, přidám si třetí očko. Jedna, dvě, tři, čtyři, přidám si čtvrté očko. A pokračuju na jahlicích číslo 4. Do kruhu. Jedna, dvě, tři, čtyři. Přidám si páté očko. Jedna, dvě, tři, čtyři, přidám si šesté očko. Jedna, dvě, čtyři, pět, přidám si sedmé očko. A jedna, dvě, tři, čtyři a přidám si osmé oko. A pokračuju kruhovými řadami, jenom hladce, do výšky 20 cm od manžetky. Tak tímto způsobem všechna oka hladce,
do výšky 20 cm od manžetky. A tímto způsobem pletu kruhovými řadami všechna oka hladce celkem do výšky 20 cm od kraje. A budu pokračovat tímto způsobem do výšky 20 cm na velikost 3 až 6 měsíců. Takže pletu kruhovými řadami všechna oka hladce do výšky 20 cm. Obě nohavičky jsou upletené, mají 20 cm od spodu až se. A teď si práci spojím. Uháčkuju si dva řetízky po 16 očkách. Tady v těchto místech na nohavičce si označím začátek řady. Tady vždycky budu začínat kruhovou řadu novou. A pokračuju hladce až do rozkroku, kde si přidám 12 oček. Tady si taky můžu označit markerem, že začínám nahazovat očka na rozkrok. Vezmu si pomocný uháčkovaný řetízek a budu nabírat očka.
10, 11, 12, 13. Přidám si druhou nohavičku. A pokračuju zase po kruhu hladce. Jsem v místě druhého rozkroku, kde si zase přidám 12 oček. Jedenáct, dvanáct, a dále pokračuju po kruhu. A dále pokračuju po kruhu hladce až k markeru, který nám odděluje řady. Když si můžu odstřihnout přízi druhé nohavičky, to už nebudu potřebovat.
A teď si tady od markeru, který nám dělí řady, upletu ještě jednu kruhovou řadu hladce dokola. Pletu jednu kruhovou řadu hladce. Všechna očka, i ta nahozená, pletu hladce. Dopletu kruhovou řadu k markeru. A v téhle druhé řadě budu ujímat očka na rozkrok. Takže začínám plést druhou řadu. A pletu pořád hladce. Dopletu k markeru, ten si přesunu a tady si ujmu očka s náklonem vlevo. To znamená, první očko si přetočím, druhé upletu a to první přes něj přetáhnu. Dále pletu očka v rozkroku a nedopletu si poslední dvě oka. První očko
opletu. Tady budu ujímat s náklonem vpravo první očko opletu. Tady přes něj přitáhám. A pokračuju hladce až k druhé straně rozkroku. Kde ještě jednou ukážu princip ujímání oček. Jsem v místě rozkroku na druhé straně. Marker si přesunu. Očko si sejmu, druhé si upletu. A to první přes něj přetáhnu. Takže mám újmu to s náklonem vlevo. Pokračuju hladce. A nedopletu dvě očka před markerem. Tady budu ujímat s náklonem vpravo. Očko si upletu, vrátím zpět. První přes něj přetáhnu. A dále pokračuju zase hladce. Opletla jsem k markeru, který nám dělí řady. A teď budu plést třetí řadu. S tím, že ujímat očka budu v každé druhé řadě. To znamená, teď pletu třetí řadu, očka ujímat nebudu na rozkrok. Ve čtvrté řadě zase budu stejným způsobem ujímat, v páté nebudu. V šesté zase budu stejným způsobem ujímat a v další zase nebudu. A budu ujímat tak dlouho, dokud nám tady uprostřed nezůstanou dvě očka. Takže toto byla druhá řada s ujímáním. Třetí řada bude bez ujímání, čtvrtá s ujímáním, pátá bez ujímání, šestá s ujímáním, tak dlouho, dokud nám tady uprostřed nezbydou dvě očka. A ujímá se stejným způsobem na začátku rozkroku s náklonem vlevo a na konci tady s náklonem vpravo. Na druhé straně to samé s náklonem vlevo, s náklonem vpravo. Takže teď pletu třetí kruhovou řadu bez ujímání. Mám ujmu to na rozkrok. Mezi markery mi zůstala dvě očka. A já budu dál pokračovat po kruhu hladce. Markery můžu sundat. Mám tady náklon vlevo a náklon vpravo. A dále budu pokračovat kruhovými řadami jen hladce na velikost 3 až 6 měsíců 40 řad.
takže pletu kruhovými řadami 40 řad hladce. 40 kruhových řad mám upletených a dále budu pokračovat pružným vzorem. Vezmu si menší jehlice, 3,5. A budu pokračovat pružným vzorem. Jedno oko hladce, druhé obratce, kruhovými řadami. 21 řad. Takže teď pokračuju kruhovými řadami, pružným vzorem, oko hladce, oko obratce. 21 řad. 21 řad pružným vzorem mám upleteno. V 22. řadě si vypletu dírky na knoflíky. Tady jsem si odpočítala z kraje řady 2, 4, 6, 8 oček a z druhé strany taky 8 oček. A budu plést pořád pružným vzorem. Tady si spletu dvě očka na hladce. Jedno si nahodím od sebe a pokračuju zase pružným vzorem až do dalšího markru. Tady si zase spletu dvě očka. A nahodím od sebe. Pokračuju dále pružným vzorem. Tak to byla 22. řada, kde se vyplétaly dírky na knoflíčky. A dále budu pokračovat pružným vzorem, kruhovými řadami, ještě 3 řady. To znamená, celkem budu mít 25 řad pružného vzoru. V 22. jsem dělala dírky na knoflíky, teď upletu 23., 24., 25. A ve 26. řadě budu plést kšantičky. Dále budu pokračovat na zadním díle, kde si upletu kšandičky. Upletu
uprostřed zadního dílu jsem si označila 16 ok. Teď upletu 4 řady, jenom tady nad těmi 16 oky. Takže začínám první. To byla první řada. Otočím. A pletu zase 16 ok. První krajové oko sejmu. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a krajové také pletu obratce 16. To byla druhá řada. Otočím. Krajové sejmu. Patnáct a krajové obratce 16. To byla třetí řada. Čtvrtou řadu krajové sejmu.
roztočím a teď si těch 16 oček rozdělím na 8. Kde budou vycházet dvě šle. Krajové sejmu, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm a krajové pletu obrace. Tak teď už si budu plást jednu kšandičku, až do pletu tady tuto budu plást druhou. Dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm a krajovou obrace. Tak a tímto způsobem pružným vzorem budu pokračovat do potřebné délky kšandiček 20-25 cm. Záleží na jakou velikost kalhotky budou. Já upletu délku kšandiček 24 cm. Takže upletu si jednu, nahoře ukončím a budu plést druhou. Okraje kšantičky udělám takovým zpevněným ozdobným okrajem a ten budu plást tímto způsobem. Krajové oko si sejmu, v lícové řadě si krajové oko sejmu. Upletu oko hladce, dál pokračuju po vzoru. Na konci řady si jedno oko sejmu a krajové upletu hladce. Otočím. V rubové řadě si zase krajové oko sejmu. Druhé upletu obrace. Pokračuju po vzoru. Předposlední oko si sejmu, přizímám před prací a krajové oko upletu hladce. Práci si otočím na lícovou stranu a z lícové strany zase pletu. Krajové oko hladce sejmu, krajové oko sejmu, přizímám před prací. Z druhé oko upletu hladce. Dále pokračuju po vzoru. Předposlední oko sejmu, přizímám za prací. A krajové oko upletu hladce. Práci si otočím zase na rub, na rubovou stranu a z rubové strany zase stejně pletu. Krajové oko si sejmu, druhé oko upletu obrace. Pletu po vzoru. Předposlední oko si sejmu, přizímám před prací a upletu hladce.
ještě jednou na lícové straně. Krajové oko si sejmu. Pletu druhé oko hladce, pletu po vzoru, předposlední sejmu, krajové opletu hladce a ještě jednou z rubové strany. Krajové oko sejmu, druhé upletu obratce, pletu po vzoru, předposlední oko sejmu přízimám před prací a krajové upletu hladce. A tak pokračuju do potřebné výšky křandičky. Šle mám upletené a mám je dlouhé 27 cm. Materiál je pružný, takže se natáhne. Pokud bych chtěla mít šle kratší, tak si tady přišiju knoflíčky výš a pak je můžu kdykoliv popustit. Teď si tady zakryju očka na jehlici. Dělám to takovým způsobem sešívaným, kde okraj potom bude vypadat takto. Tak mám tady oko pletené hladce, to si naberu tady takhle ze zadu, zleva, sundám, další oko hladce si naberu takhle zprava, protáhnu. Tady mám obratce oko, to si naberu zprava a další oko obratce vpíchnu tady mezi to hladké a obratce, naberu vypíchnu tady tak zezadu a protáhnu. Pokud by se vám to ukončování zdálo složité, můžete si ukončit normálním způsobem nebo způsobem takovým, na který jste zvyklí vy. Tak mám tady zase hladké oko, takže to si tady naberu. Zleva doprava, stáhnu z jehlice, druhé hladké oko, zprava. Doleva, protáhnu. Obrácené oko vypíchnu. Zprava doleva. Stáhnu z jehlice. A tady naberu. Protáhnu.
levé oko naberu. Zleva doprava, stáhnu z jehlice, druhé hladké oko, zprava doleva, protáhnu. Obrácené oko vypíchnu zprava doleva. Teď tady mezi ta dvě očka naberu a vypíchnu tady takto ze zadu. Tvoří se mi takovýto kraj. Takže hladké oko zleva doprava, stáhnu z jehlice, zprava doleva, protáhnu. Obrácené oko zprava doleva, stáhnu z jehlice, vypíchnu tady mezi ty dvě očka, naberu a protáhnu. Hladké oko. Zleva doprava stáhnu. Zprava doleva protáhnu. Obrácené oko. Zprava doleva stáhnu. Mezi ta dvě očka naberu si takhle. A protáhnu. Jak říkám, pokud by se vám to špatně dělalo, můžete si ukončit ta oka klasickým způsobem. Kraj mám ukončený. Teď si ještě sešiju v rozkroku. Tady už jsem si ta očka vypárala z řetízku. Dala jsem je na jehlice. A budu je takhle sešívat. Naberu ze zadu, stáhnu z jehlice, ze předu protáhnu. Přejdu na druhou jehlici, ze předu, ze zadu a protáhnu. Ze zadu, stáhnu z jehlice, ze předu protáhnu a na zadní jehlici vpíchnu ze předu, stáhnu z jehlice, ze zadu a protáhnu. Ze předu stáhnu z jehlice, ze zadu. To jsem řekla špatně. Ze zadu. Ze předu protáhnu.
zepředu, ze zadu protáhnu, ze zadu stáhnu z jehlice, zepředu protáhnu, zepředu stáhnu z jehlice, ze zadu protáhnu. Zezadu stáhnu z jehlice, zepředu protáhnu. Zepředu stáhnu, zezadu protáhnu. Zezadu stáhnu z jehlice, zepředu protáhnu. Zepředu stáhnu z jehlice, zezadu protáhnu. Zezadu stáhnu z jehlice, zepředu protáhnu. Zepředu stáhnu z jehlice, zezadu protáhnu. Zezadu zepředu a protáhnu. Zepředu zezadu protáhnu, zezadu sundám z jehlice, zepředu protáhnu, zepředu sundám z jehlice, zezadu protáhnu, zezadu sundám z jehlice, zepředu protáhnu, zepředu sundám z jehlice, zezadu protáhnu, zezadu sundám z jehlice, zepředu protáhnu, zepředu sundám z jehlice, zezadu protáhnu. Vznikl mi tady takový pěkný šef. Teď si ještě začistím přízi. Přišiju knoflíčky a v dalším díle budu dělat tady k těmto kalhotkám bílý kabátek.